V dnešním videu si ukážeme lampu od firmy Oase Cleantronic 11 W UVC. Oni ty lampy jsou všechny stejné. Jsou v sílách 7, 9 a 11 W. My si ukážeme teď tu nejsilnější. Nezbytný návody samozřejmě v češtině. Je to hezky zabalený. Tohle si dáme takhle stranou. Tak. A koukneme se, co tam všechno máme. Tak. Takže zářivka, ta je balená samostatně. Někdo tomu říká žárovka. K tomu tady máme vyústění. To vyústění je 1622. Dáme si tam takhle tu okroužek. Namontujeme si to na tu UV lampu. Druhý okroužek sundáme. Tak. Zase si to namontujeme takhle na tu UV lampu. A první, co uděláme, že si tam dáme tu žárovku nebo zářivku. Tak. Tady potřebujeme nějaký šroubováček na zajištění toho, aby se to náhodou neotočilo při manipulaci. Tak. Dáme to takhle. Takže vezmeme zářivku. Takhle ji tam šupneme. Ona tam jde jenom jedním směrem, takže je to jednoduchý. Dáme tam zpátky to křemíkový sklo takhle. Natočíme zpátky ten prstenec. Tak on to má dorast, takže to je takový blbuzdorný. No a tím to máme připravený, takhle to tam jednoduše. A samozřejmě je potřeba to otřít, je to čistý. Takhle to tam šupneme. Zajistíme to proti těm šipkám takhle. A to je hotový. To si takhle otočíme dolů. Stáhneme si ty prstence takhle. A lampa může běhat jakýkoliv poloze. Jsou tady takový šikovný dvě úchyty. Já ji většinou provozuju takhle tu lampu. Ale super, že je to prostě jednoduchý. Jednoduše se to dá rozdělat. A hlavně, co je obrovská výhoda, jsou k tomu prostě náhradní díly. To je prostě ta strašná výhoda. Tak UV lampu máme složenou. Ty příchytky jsou tady úplně skvělý, protože se to dá fakt jakoby kamkoliv, když je to lehoučký, tak je dobrý. Samozřejmě, když tomu bude voda, tak to bude o trošku těžší. Ale furt je to lehoučký, je to takový jako kompaktní prostě. A hlavně nejsou to takový ty obrovský baga, jsou to opravdu klasický na připojení 1622. Dá se to točit všema směrama. Já ji používám takhle a takhle prostě mám z toho šňůry hadice do akvária. A je ta lampa super. Dílka té zástrčky, myslím asi 1,5 m, jsem to ještě neměřil, ale je to dostatečný jakoby. A je to bezpečný. A teď si řekneme něco k UV lampám, jak je provozovat. Často se mě na to ptáte, jestli používat ve sladké vodě nebo jenom v mořské vodě. Samozřejmě v mořské vodě vždycky. Lampa je samozřejmě pro sladkou i mořskou vodu. A v té sladké vodě, tam je to samozřejmě výborná věc, ale za předpokladu, že myslíte na to, že UVC světlo rozkládá v akváriu cheláty. Cheláty jsou vlastně látky v hnojivách, na které jsou vázané železo. Tím vás nebudu zatěžovat. Jde o to, že když budete používat UV lampu ve sladké vodě, myslete na to. A po nahnojení samozřejmě nezářit. Zářit vždycky před nahnojením, můžete klidně každý den,
ale je dobrý vždycky potom to akvárium nahnojit. To znamená třeba, když budu ráno v 8 hodin pouštět UV světlo, tak dám hnojivo, dávku až nastavím na ten čas, kdy už je vyzářeno, a aby rostliny měly přísun výživy samozřejmě. A takhle to můžete dělat každý den. Pokud hnojíte jednou týdně, co se týče mikroprvků, tak tam je dobrý tu UV lampu pouštět jednou týdně. Vždycky ten den, když měníte vodu, tak to projet klidně předtím, před výměnou, klidně UV lampu nechat puštěnou i po výměně. Až teprve zazáříte, tak potom teprve to akvárium nahnojte. Jinak UV lampa je výborná věc a ještě často se mě lidi ptají, jestli to nezabije nitrifikační bakterie. Nitrifikační bakterie to nezabije, protože ty většinou upívají na površích. A UV lampa zabije to, co projde UV lampou. To znamená veškerý zákaly, bakterie, které se volně vznáší v vodě, tak to zabíjí, ale samozřejmě to, co je ve filtru a to, co je na kořenech, na kamenech, na skle, všimněte si takového slizu, to není nic jiného než nitrifikační bakterie, tak to samozřejmě UV lampa nezabije. Pak se mě ještě dál ptáte, jaký je rozdíl mezi UV zářením, mezi ozónem a mezi Chihiro's Doctor nebo Twin Star, kyslíkový vyvíječe. Každý je na něco jiného. Nejuniverzálnější je asi ten Twin Star nebo Chihiro's Doctor je kopie. Já bych do něj nikdy nešel. Když už, tak si koupím radši originál Twin Star, u kterého se rapidně snížila cena. A tak tam jako to je výborná věc. Ale některé ty bakterie to nezabije. A když to UV lampa, všechno, co projde UV lampou, tak to prostě zlikviduje a tam je prostě to jasný. Stejně jako u toho ozonu, ten ozon má tu nevýhodu, že tam to musíte hlídat, protože ozon samozřejmě při velké dávce zabije i nitrifikační bakterie. To je celkem jasný, jen se rozpouští do vody, to je třetí molekula kyslíku, ale jakoby v kombinace Twin Staru, vyvíječe kyslíku a UV lampy je výborná. Ozon doporučuji spíš jako zkušenějším akvaristům. Tam je nevýhoda, nikdo si stěžuje na to, já to třeba nepoužívám z toho důvodu ten ozon, že to prostě smrdí. Jo, smrdí to, mně se to jakoby, sice to voní, ale jakož bych to musel čuchat každý den, to ne. A tak já doma používám UV lampy a používám Twin Star, vyvíječe kyslíku a nepoužívám je pořád, ale když je nějaký problém, to si takto zapnu, mám to někde ve skřínce, mám k tomu kousek hadičky, čerpadlo, šoupnu to do akvárka a za chvíli akvárko úplně super, tak jak má být. Je dobrý potom ještě dát do toho akvárka třeba přidat další bakterie, třeba ke krevetkám, že jo, ten třeba ten bakter AE nebo něco takového. Tím nikdy se zkazíte, když, jak říkám, nitrifikační bakterie to nějak nezabije. Takže pokud chcete UV lampu, tak tahle UV lampa je vynikající a jak jsem už zmínil, obrovská výhoda je, že prostě když se vám něco rozbije za několik let, tak prostě neodevřete katalog Oáze, ten díl si tam dohledáte, to číslo nám nebo jinému e-shopu napíšete a to prostě není problém tyhle díly sehnat. To je právě ta výhoda těch značkových věcí. A myslím, že i ta cena, jako když to porovnám jakoby s jinýma výrobcema, tak není nějak jako strašná. Ta cena je jako hodně dobrá. Samozřejmě ty zářivky nemusíte zrovna používat úplně ty originály. Ty jsou poměrně drahý, ale zase všimněte si, je to Philips tady. Jo, to je prostě kvalita. Když si koupíte nějaký neznačkovej nebo rádoby značkový výrobek za třetinu, tak on tak nevydrží jako ten Philips, protože ten Philips jako to je prostě značka, ale to vy sami víte, to nemá se muset tady do toho pouštět, jakoby to rozebírat. To je asi každému jasný, že tam u těch značkových věcí, ať je to Philips Oáza, že prostě ta kvalita tam je. A ta kvalita prostě u té UV lampy je, takže když UV lampu, kupte si nějakou pořádnou.